Já vás zdravím a jdeme, jak jsem sliboval v minulém videu, jdeme rozbalit pilu, kterou už tady mám více jak rok a ještě neběžela. Dal jsem si ji do zásoby, ale pak jsem opravil 440, takže jsme ji hodili stranou a myslím si, že už přišel čas, aby jsme ji vidět, jak je to zaprášený, že přišel čas, aby jsme ji vyndali. Ať tam zase neleží úplně extra dlouho a když už jsme ji koupili, tak ať něco taky si na sebe vydělá. Tak, jdeme na to. Tady je nářadí, tam Torx, klíč na utahování řetězu a kouzivák, klipka a lišty, čtyřicítka lišta, yes. Kulatej. No, akorát mu ještě sundám trošku omezováky, vybral trošku líp. To nejpodstatnější je tady, no. Pilka. Je vidět, jak je fakt krásná nová. Okay, tak ještě nikde není vůbec nic. Všechno je úplně fungo náglo. No, takže si. Posadíme řetězem, ta lištu řetězem a ten je utažený s tím klíčem. Je vždycky tak hezký, když je něco novýho. No, takže jdu si trošičku srazit ty omezováky a pak si to tam hodím. Tak si jdeme složit. Mezováky jsem si trošku líznul na brusce. A malinko, a kdyby byly, když bych je chtěl ještě víc, tak si zítra v lese trošku kopnu. Jsem na ní zvědavý, jak bude řezat, ještě jsem 3,6 dvojku neměl. Já jsem jenom 2,6 jedničku z těch nových a 4,6 dvojku, to je takový mezityp. Jsem na to zvědavý. Jsem si totiž chtěl koupit ještě jednu 261, ale stále takovou půmelici, úplně nesmyslnou, a tuhle pilu já jsem sehnal za cenu 261. Tak bych byl hloupý, abych si nevzal 36 dvojku, když ji můžu mít za stejnou cenu jako 261. Ten klíč je na prd, taky nízoučkej, takže mám tady klasický svůj, co mám normální kvalitní trubkový klíč přivařený, protože toto se za chvilku vyžvíká nic, ale nic, jak je to nízký, to nejde ani utáhnout. Takže ty originál klíče moc nepoužívám, to stojí za prd.
trošku dotáhneme. Ono se to samozřejmě, jak je to úplně nový, ještě proběhne, pak se to povolí, ale to ještě startuju. Tak to. Tak. No. Teď bychom měli. Máme si. To všechno úplně suchý, nový, nikdy tam nic nebylo, to je prostě, prostě hezký. Taky dolejem. To. Ještě se chci podívat, jaký je tam filtr. Asi je to stejný jako 4-6-2. Jo, v podstatě jo. Jo, teď je to přeplínalé to. Vypadá to trošku jinak, no, než je 4-6-2 nebo 2-6-1, to zase je trošku jiný. Tak. Vypínání je stejný jako na 4-6-2. No, jdem si zkusit nahodit. Bude trvat. Než si to nasaje. Je vidět, že opravdu byla úplně nová, že v ní nikdy nebyl benzín. Párkrát a možná bude chtít trošku se řídit. Už to taky nasálo, takže ještě malinko si utáhnu řetěz. No a seřezovat ji budu zítra, až v lese, až se pořádně ohřeje, trošku se proběhne, tak pak si ji doseřídím. No, těším se na ní, jsem na ní zvědavý, jak bude makat. Jaký tam bude rozdíl mezi 2-6-1 a 4-6-2. No, uvidíme zítra.
ještě z toho teda sundám tyhle ty předhodní samoletky. Máme tady první těžbu s novou 362. No a pokračujeme tady v probírce. Dneska to budu dělat v tomhle úseku, takhle při cestě, a všechny, relativně skoro všechny je budu házet přes cestu, aby jsme je mohli tahat tam, protože tudy to nejde, protože se pak nevytočím, nejsem schopný vytočit na skládku. Takže všechny namrskám přes cestu a potom v pondělí to vytaháme. Tady to nevadí, protože tady jsou cesty po takových kvadrantech, nejsou daleko od sebe, takže když neprojede někdo tudy, tak pojede cestou o 100 metrů dál. Takže to nebudeme vůbec řešit. Probereme ještě tadyhle ty slabý vejmutovky a pak pojeme tady na ty silnější, na ty pěknější. Tak jdem na to. Tenhle ohnout, ale ten jako nikam nepřemluvím. A ten je tam. Zkusím udělat klín hodně tam, aby padl aspoň takhle mezi ty, jak jsou ty dvě vejmutovky, tak do tutoho prostoru, ale nevím, je to nahlý dost. Super, to jsem ani nečekal, že to padne sem. Já jsem ten klín udělal hodně takhle tam, takže na té straně jsem nechal velký nedořez, takže se to docela povedlo. Dobrý. Ah!
kam jsem, bez problému zajedu až traktorem, takže tuty některý budou tak a tyhle naházím tak a tudy vytáhnu, akorát musím vydat ten slabý a ještě jeden mi tam překáží a mám tady krásnou linku ven. No a tudy takhle máme krásnou linku až dovnitř, stále k těm. Akorát jsem prostě potřeba tu ten dá pryč, protože tady to bylo úzký. Asi bych se protáhl, ale stejně bych ho hrozně odřel. No a takhle krásně zajedu dovnitř. Funguje na jedničku, ještě jsem si trošku upravil řetěz a teď to řeže jako fík. No na kácenou bych řekl, že tady už máme dost. Ono to není úplně vidět, ale dále toho leží opravdu hodně. No a teď pomůžu bráchovi to vyvětvit a tahat to budeme až po víkendu. Tak se s váma loučím, díky za sledování videa, uvidíme se příště a pokusím se dělat nějaký titulky. Někdo po mně chtěl ze zahraničí titulky, jestli bych nezvládl, tak jsem našel nějaký program, tak to zkusím do tohohle videa dát. Jestli to bude, uvidíme. Ručně tam vkládat nebudu, to je strašná práce, abych strávil 3 hodiny s každým videem na titulkách, to dělat nebudu. Ale zkusím to automaticky. Tak když tam bude napsaná nějaká kravina, tak to omluvte. Tak se mějte a ahoj.